Já vás tady v Pardubicích před plaveckým areálem. Dneska máme rozhovor s plavčicí Lenkou Štěrbovou. Ahoj Lenko, ty jsi v roce 2010 přeplavala La Manche. Jaký jsi z toho všeho měla pocit? Ahoj, no, tak já jsem z toho měla takový naprosto úžasný pocit, protože to bylo něco, co jsem si dlouho jako přála. Už jako malí jsme si na to hráli, že přeplaváváme La Manche na Sečtí přehradě, jsme vytáhli nafukovací čluny a házeli jsme tam igeliťáky a pro ekology jsme je i vytáhli. Jakože to jsou meduzy. A dokonce jsme se i občerstvovali a plavali jsme přes Sečtskou přehradu v tom nejužším místě. Takže si to vyzkoušet jako na ostro bylo zase něco jiného a byl to skvělý pocit, když jsem vlastně doplovala do té Francie. Jak dlouho vlastně probíhá taková příprava? Tak přímo ta příprava na ten La Manche probíhala asi 2 roky, ta intenzivní posledního zhruba půl roku. A bylo to vlastně tak, že jsem postupně přidávala ty dávky, že ty 2 roky jsem začínala jako tak jako hodně postupně a spíš jsem si to ošahávala a pak jako toho půl roku už bylo opravdu hodně, jsme trávili v vodě pomalu i noc. Vlastně jaký tam je nebezpečí v té vodě vlastně? Tam plavou nějaký ryby, to nejsi sama v tom vodě. Tak tam nás od těch ryb jakoby měla chránit ta loď, která tam plave s náma. Sice se ten náš lodivod tam jednou ulovil žraloka, asi 10 km od Douvru má dokonce fotku vystříženou z novin, v té jeho kanceláři, což je v hospodě. Ale já jsem se to dozvěděla, až když jsem doplavala, tak to bylo dobrý. Vlastně ono se tam utopilo několik lidí. Když se to třeba neměla strach, nebo něco tak jako... Teď si říkala najednou... Tak tam se utopilo asi 7 lidí nebo něco takového a já přesně ten počet nevím. A bylo to většinou, že buď to vyplavali sami, to myslím byli 2 plavci, kteří vyplavali bez doprovodu. Tam je skoro žádná šance, že by to mohli doplavat. A pak šlo o to, že třeba někteří se podchladili a už nějaký, myslím, Švýcar se ztratil ve vlnách a to si myslím, že je hlavně na té posádce, aby dávala pozor. Máš ještě nějaký cíle? Mám cíle, protože jinak bych asi už netrénovala. Jako asi ostatně každý sportovec bych se jednou chtěla dostat na olympiádu a tak mám nějaké jako cíle, jako dostat se na mistrovství Evropy a podobně. Jak to vlastně probíhá celý jakoby, takový program, nebo ty vlastně nemůžeš přijít ve středu tam přijde říct, no, dobrý, zítra asi zase zaplavu. Tam jde o to, že dopředu musíme mít domluvenýho lodivoda, kterýho jsme bukovali asi právě ty 2 roky dopředu, protože tam je hrozný nával, ať se to nezdá. A s tím jste domluvený na určitý termín, kdy tam vlastně přijedete do té Anglie, a ten lodivod vám řekne, kdy je vlastně to správný počasí, kdyby se to dalo přeplavat. A když se teda domluvíte na určitý den, tak tam tu dobu hupsnete. A komu bych se chtěla za tady to všechno poděkovat hlavně? Tak já bych chtěla poděkovat svým rodičům, rodině, kteří mě neuvěřitelně podporovali. Bez toho by to vůbec nešlo, protože kolik s tím stráví času a peněz. Pak všem, co mi kdy jako fandí a podporují a určitě všem trenérům, kteří mě kdy trénovali a do dnešní doby vlastně trenérovi Tomáši Roztočilu.